Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska tady máme opět hru 5M a máme tady opět pohodáře RP. Byl on, každopádně rovnou se převlíkneme do našeho kapitánského oblečku krásného a to je tady ten, yes. S tím, že jsme dostali výtku, neboli výtku, spíš doporučení od seržanta, že si rovnou si tady máme změnit trička, yes. Aby jsme měli zlatý čupliky, ne, já nevím, jak se to jmenuje, a rovnou si to uložíme a jdeme rovnou na patrolku, už máme kolegu, každopádně, jak jste si mohli všimnout, tak bohužel máme opět zákaz řízení, takže nebudeme moci na krásnou patrolku, dobrý den, ale na druhou stranu, vezmeme i tu trainee. Už máme trainee. Jo, ok. Chcete hlásit nebo mám hlásit trainee? Já si klidně zahlásím, kolego, no, trainee dozadu. Tak, dobrý den. Každopádně máme zákaz řízení, o tom žádná, ale změnilo se spoustu věcí, takže tak. Pane kapitáne, takže vyhlásíte? Jo, máme Adama, čeklýho, ale ta Uniona. Ano, Union 3. A volačky? Co máte za vozidlo? Green 7. A county? Green 25? Jo, jo. A Union, jaký? 3, pane. County 6, county 25, Green 7, teďka jako Union 3, Union 3, 1041. Posílám lokaci. Máme 1080. Union 3 responding class 1080. Každopádně přišla mi dneska nová mikina, takže doufám, že ji ceníte. Nevím, nevíte asi, jakoby, co to je, ale je tam napsáno R. Jordan. Cash bez spolupráce, že? Cash bez spolupráce, ale nejde nic, bohužel. Jak jste si dneska měli, kolegové, vůbec? Jo, docela dobrý, ale mají 10 minut. Bohužel nemám ani SPZ, protože nemůžeme soudit. Co proti nám? No, na polominu freeway, ale že už můžu být kdekoliv, že nemají vizuál ani SPZ. Jedeme tam taky. A co se tam děje? Union 3 responding class dispatch call. Právě jsem viděl osobu ve vozidle, jak zajíždí do bunkru na postelu 843, měla masku a zbraň. Union 3, standby. To budou krap, to bude zase střelba. Kdo se střílo? Bunkr? V downtownu? Morava, 10, nevím, ale teďka jsem na přehradě střílo. Dobrý, dobrý. Mám vyzval na nějakou motorku s klavní mozkou. Projeďte, jeďte to, no máme tady doprava. Nebo počkejte, zastavte u nich, zatrpte. Osoba v červeném, hlavní maska, už asi před 5 minutama vyhrožovala a ohrožovala lidi na náměstí. No, počkejte. Kolego? No, já hledám, no. Vy jste to kontrolovali dole na 843? Kontrolovala, klidně to projeďte znova. Ne, v pohodě, jste, a byli jste vevnitř tam? Nebyli jsme vevnitř, my hledáme nějaký bunkr, který je na prodej pravděpodobně. Nebo prodaný. No já vím, ale jestli tam nikdo nebyl. Tam se někdo vkrádá do bunkru a zabíjí tam lidi. Aha, a kde je ten bunkr? No my nevíme, ale má tady někde být, tak když tam vyjížděla ta osoba, tak tady někde bude asi. Jestli je na prodej, tak to na GPS se bude vidět jako takový zelený panlok. Ok, no jeďte rovně a doprava. Zvláštní úplně. To bychom žili tě někde bunkr. Já taky, mě přijde úplně jiného. Taková tajná místnost tady, jo. No já vím, a mě zajímá, jestli toto, že tam něco není. Tak se mrkneme. Ježíš, pane bože, neskákejte mi tady. Se zase třeba. Pěkný. Mary 1, pravděpodobně jsme našli další vraždu. Pošlám 10.20, dispatche, poté vás... Kolego od LSPD? Lokaci máte v dispatche. Trainee? Poté, co přijedete, pane? Chcete projít teď na místě Trainee Academy celou? Dostat se na deputy, jo? Jo. Ano, pane. Dávám k tomu možnost. Běžte zkontrolovat nahoře tamhle ty dveře. Ano, pane. Tam nepůjde nic, tam nepůjde do tenčku. Šup. Ještě zkontrolovat. Aha. Tak nic. Nic, jsou zamčený, takže bohužel neplatí to. Přeneste mi páčidlo, já to akademii neskutují. Já se tam dostanu. Vemte brokovnici a prostřelte zámek. Nemám brokovnici, nemám k ní přístup a nemůžu ji využít. A proč? To, proč tam nejdeme? Tam něco je, nebo ne? Tam nejde jít, tak by to zavřeme. Nic není. Tam je venek, že jo? Asi. No my to řešíme jako LSPD, už tady máme jednu, druhou. Teď jsme našli před asi 10 minutami, jsme byli pod molem, tam byla další. Dobrý, prosím vás, zajít ven, zapáskovat oblast, já zavolám místní forenzní a přebírám se takhle LSPD detektivové. Tak jo, my jsme to řešili s kostou. A o tom bunkru máme nějakou zmínku, nebo ne? Nebo souvisí to s tím?
souvisí to spolu, protože mají všichni na sebe něco vyřezaný. To je za všem, co teď mám. Ok, tak se mějte krásně, jedem na sklo. Třeba úle docela. Kámo, takže tady máme... Jídanou lokace, protože... Tady mám nějakýho nájemný vrá. Jak jsem měl zapnout bodykem, že? Jako ten tak chodí každý 10 minut dispečnou. Erva příjem? Status, situace? No, já nevím. Status, situace, jaké? Hej, tak ty tu tady zaparkoval, je úplně geniálně. Aktuálně jsou zde na místě pozemní jednotky, kod 6. 1-1-1-97 IMS. Vy jste to odřel? Dobře, já jsem s tom právě jednou. Dobrá, dobrá, budu vám věřit výjimečně. Ale tady nemůže být přece žádný bunkr, ne? No možná tady to je, jakoby... Jsme v down, no, jako možná jo. Je jako to je možný, jo. Pane kapitáne, když patroluju s vámi v Unionu, tak se mi počítají patrole, nebo je to jo, nikolivě? Jo. Takže počítají. Ano. Ano, pane, tudíž. Tudíž si to můžete zapsat, no. Tudíž vám hluboce děkuji. Neděkujte, ale pamatujte. Jo, tam běží. Jděte na blikačky, na ten most. Nebo kde jsou jako? Oni jsou dole. Počkat, co uděláte? V kanálech se něco děje. Co tady děláte? Přijde nás. No běžím na auto. Odkud? Zjíme se. Ano, běžím z kanálu, pak jsem upadl. Je, tak to je. To příjemný běh, přeju. Mějte se. Ne, to doběhnu. Však už to mají kousek. No já teď přemýšlím, jestli budu potřebovat... Union 3 budete potřebovat na IMS 1032 z důvodu 1015? Máme 4 suspekty z 6. Hejte na ty IMS, prosím vás. Komunikace na výsledce 0. Teď jste ale proti směru, víte to? No, to jsem vědomo, že tady je prostě... Nevadí. A teď jste to nabůral. Nabůral jsem to. Decentně. Ani decentně. No, trošičku ano. Ani jsem to nezatkal. Možná. Ale jenom trošičku. Vůbec. Tak asi názor, no. Tyjo, to je krása, jestli ten šel běhat tu patku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, co se stalo? Byla 1068. My máme... Suspekti s dlouhýma nebo s automatama ujížděli z obchodu a tři čekali za rohem v autě, kdy byli dost první auto jako projelo, pouchlo do nich, oni se tam zasekli a začali pro nás střílet. Oni začali teda střílet hned jako a spolu jeskyně to koupila, ale máme všechny suspekty. 62 momentální chvíli. A střílá 14, 15, 16. Učíte se počítat? Ne, počítám, kolik vás tu je. No vidíte to. To vidíte. A stejně si myslím, že je to málo. Šel někam doktorem. Co jasná, napadlo chlapi, to jste vy? Rejný nemá těho. Jste vy, co střílí po policajtech? Nestřílím. Počkejte. Jmenom opětovali palbu. Normálně mě napad, vole! Přestaňte tady řvát, nebude čím řvát, já to se vám fakt líbit nebude. Mě kopnul, co neviděli? To je suspekt, nebo ne? No právě si, já jsem se kontroloval na... Jeden suspekt, druhý suspekt, další. Mesek a ještě potřebuju. Tak ho kontrolujte dál, jo? Pokud to suspekt bude, tak ho zatkněte, pokud ne, tak ho vyveďte. Kam vy chodíte? Kam vy chodíte, se ptám. Běžte zpátky. Šup, běžte zpátky, vám říkám. Dělejte, běžte zpátky. Musíte to obejít, stejně jako jste přišel, tak odejdete. Já bych to rád řešil tady s tím. Dělejte, běžte zpátky k té zdi. Pane kapitane, teda, víte, tady osoba s šátkem, suspekt z obchodu, osoba s kloboukem taky z obchodu a madam z obchodu, zbytek stříhali z přehrády. Jo tak. Je tady ten s tou rouškou? Ten s tou rouškou, to nevím, to zač. Ale to bylo mi řečeno, že je to taky suspekt, pane doktor. Takže to je ten čestý, asi. Dobrý den. Dobrý den. Hej, co je to za Já nevím, on prostě pově, nech, on si láhne, že doktor ho tu naivka nechá ležat, já ho, já nevím, tupec. Co vám na to mám povědět? Řekněte a vyvedu ho tak rychle, že už se sem nepodívá. Ty tam prostě lahne jak... Pokud bude řvát, tak ho vyveďte. Hotovo. No, však pokud bude řvát, to jsem obukou má. Pojďte bohu. Beru na vědomí. Okay. Úlet tady. Běžte k té zdi. Ještě jenom se ponete od té zdi a dostanete obuškem. Vy budete převážet autobusem, ne? Zabavil jsem jo, o sebe, než... Ježišmarja, co to je? Hamo. Jedna Hopkins mi stačila, ty vole. Ty dvě, wow. Vy si z aspektu dáte případnému detektivu nebo tomu, kdo to prostě bude vyšetřovat. Co jen, už jich je šest, tak jdem převážet, nebo jak? Komisaři. Proč jsem slyšel komisař? Prosím. Tady je pan komisař vzadu. S tou policejní vestou? Ano, v té košili. Nerešte to šel, lebo já dneska asi vybuchnu zase. Nerešte to prosím vás, já fakt nechápem. Ale už se to řeší, to je, no. Lebo tu vymýšláme nepotřebné věci. A to jste vymyslel vy? No, já jsem to nevymýšlel právě, já jsem... To myslel Johansson. No ani Johansson, zas prostě z dvojky to vymyslel úplně ničomu věc.
No nic, nemusíme to řešit. Nerešte to, lebo fakt to nemá cenu. Já mám rád Titanice. Titanice jsou super. Fuck, to je Strykerot. Prosím vás, pane Skloučkem. Ano, pane Zbojňa, tady mám vlastně. Jakoby, nechápu něco. Máte celý černý outfit a vezmete si bílé boty. Jako, no ani s páskem nám to nesedí. No, to je to samý, jakože mám černý vlas a nechám se obarvit na blondiato a vypadám jak Jitrnice úplná. No přesně tak. Vidíte? Takže mě chápete. No nechápu. Vy jste jako módní policie. Jo. Vy jste mi dal za tenhle fit. Co bych vám za tady to dal? Jo jo. No, tak je to do takového terénu, baťůžek, otočte se. Jo jo, jasně, není problém. Baťůžek docela dobrý, jako chybí tam nějaká nálepka, třeba Hello Kitty. Nálepka? Jakože vozíčkáře třeba, ne? No, třeba. Třeba. No, třeba tu, no. Chápu, kam ti míříte, pán polic. Jo, chápu, chápu. Ach jo. No nic. Pohnem se někam převezem je, nebo tam. No já bych je převezl. Tak je autobus je připravený, ne? Ano, autobus je venku. No vezmeme je najednou, ne? No však do autobusu je všechny ponakládáme. Proč je to? No kam jdete? Stůjte. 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 Po jednom půjdete. Já bych je vzal najednou, ať si stoupnu do řady. Tak jo, stoupněte se všichni do řady, suspekti. Deputy už jednoho vzal do autobusu. Jo. Jednou, dva. Tamhle to, výborně. Tak půjdete v zástupu, kdokoliv odejde ze zástupu nebo udělá jakýkoliv prudký pohyb. Stůjte! Ještě jednou se rozutečete a rozsunete obuška. Hotovo. Takže ještě jednou půjdete v zástupu, kdokoliv odběhne nebo udělá jakýkoliv prudký pohyb, budou použity donucovací prostředky. Chápeme? Beru to jako, že ano. Tak jo, následujte mě, kolegové půjdou za vámi. Nevím, proč je beru přes recepci jako reálně, a je mi to jedno. Tak rozhodněte se dřív. Proč? Tak jako... To je nesmysl. Souhlasím. Všem se řekne to. Už konečně, nebo máte zákaz zase? Řídím. To abych já přesto. Čekuji za Matin. Co to je za motorkáře? Já jsem za tým četu zadu. Puste perimetr, jo? Co tady děláte? Aron 241. Dobrý den. Dobrý den. Počkejte, on sem najde ten motorkář a já ho sejmu. Z tý motorky. Ten jezdil celou dobu kolem té 1068. Jo. To bude nějaký jo. Dronoř. Jo, tak ho bereme, jo. Já ho vezmu. Jo, to je on. Slez z té motorky. Slez z té motorky a dej si ruce nahoru, dělej. Slez z té motorky a dej si ruce nahoru. Naposledy ti to říkám. Dej si ruce nahoru. Klikni se na zem. Klikni si na zem. Trénink spoutat. Tak jo, pane, momentální chvíle jste omezený na 8 svobodě z důvodu podezření na spolupráci na trestné činnosti a dále narušení perimetru a neuposlechnutí výzvy. Já jsem uposlechl výzvu. Pozdě. Momentální chvíli budete prohledán. Máte u sebe nějaký ostrý nebo nebezpečný předmět? Mám, potom. Co máte u sebe? Nůž. Výborně, motorku odtáhnout, jo, nemá ani SPZ-ku. Helmu máte na nějaké zapínání nebo? Kapse. Helmu máte zapolu nějak na připínání na krk nebo ji máte jenom nasazenou? Nasazenou. Tak jo, trénink, dejte ho do vozidla, prosím vás. Ano, pane. Děkuju. Tak jdem. Můžu jenom dotaz? No. Nebyl tenhle na motorce? Ten byl? Byl, no. Super, vy jste ho chytli, dobrá jo. Práce. Děkuju. Má tam narušení perimetru nebo postaknutí výzvy a podezření na spolupráci na trestné činnosti. Jo, super, já jsem mu právě jakoby mu dal pouta a on v té chvíli usnul, jo, naspal. Fakt? Jsem to řešil, ale nakonec... se jakoby zas probudil, ale já už jsem tam nebyl. Já jsem jel na, okay. Na panik. Můžu mít dotaz jenom. No. Vy jste tu s tím Stakesem. No, stej s tím. Vezmete pana Alvese, protože já ho nemůžu vzít v autobusu. Jakož jsou tam suspekty a může být hrožený. Můžeme. Osoba nastupuje do autobusu, že pojede s váma. Cože? Aktuálně máme potvrzení, že osoba se dělá na místě řidiče, ta v tom dresu. Chcem vidět ruce, ukaž mi ruce, okamžitě mi ukaž. Já jsem se odřičil 30krát, to je v pohodě. Já jsem se odřičil 30krát, to je v pohodě. Já jsem se odřičil 30krát, to je v pohodě. Tak jo. Počkáme ještě na tu LSP. Kdo měl jít s náma? No my máme ve vozidle suspekta, že jo? Jasné. Tak jo, tak frčíme. Frčíme napřed. Jedeme na Vespučíku. Teto podkladem 3. Jenom 3, 10, 15, Vespučí Station Code 3. Máte krásný trestný rejstřík, pane Hernandez. Ještě jednou. Že máte krásný trestný rejstřík. Jo, já bych taky řekl. To mi co přidáme.
Neuposlechnutí výzve a nadále narušení parametru. Jízda bez SPZ. A jízda bez SPZ ještě. V tím, že to máte takhle obsáhlý, tak bude zabaven. Prosím. A ne, vydej to. A udělejte mu prosím vás mugshot. Bude potřeba i daktyloskopie či nikolivě? Ne, ne, je to Emilio Hernandez, jo, tak mu to tam hoďte, ano, nový. Mugshot tam má, Ervan, aktuálně se bude muset odpojit. Jo, on tam má nějaký mugshot, ale už je zastaralý, tak mu udělejte jenom nový. Tak, budeme mít teda, budeme mít zabavený řidičské oprávnění, protože starý s tím, tak co si budeme, ale... No takhle, jízda bez motocyklu, bez helmy, překročení rychlosti, no máte to, má to tam hodně jako. Jako kdyby nekobejtoval, tak ho neřeším, ale to je jíce cestu řeším kobejting, jako bych řekl. A pane Šelby? Ano. Pomůžete nám zjít vyskortou do CPZ, tak? Jo, můžu. Jeden nám cestou ale usnul, je z 6-5. Jak se to má dělat? Přesně. Proč má furt na sobě tu roušku? Já nevím. Sunejte mu prosím. Proč má na sobě tu roušku? No. Vám nepřinesli to oblečení? No dali mi oblečení, ale nedá se oblic, jak se chápeme. Já jsem mu přinesl oblečení. A máte... Taška nefachčí. Zkusím položit taška. Ok. Tak jo, půjdete opět v zástupu, budete mě následovat, žádný prudký pojeby, jinak budou donucovací prostředky. Jo? Yes, sir. Tak jo, pojďte za mnou. Že nás budete aj vyriešiť a ne ten kadeč šmatlavý. Ne, vás bude řešit LSPD. Já jsem to ani nebyl. No tak šerifovia boli tí, ktorí do nás naramovali a zneškodnili nám auto, takže oni by nás mohli vyriešiť. No tak byste vykrádal, ne? Něco. Ne, ja som ho prosil len niekde popri. Z nejakého dôvodu sa rozhodli, že som súčasťou tej akcie a zobrali ma, no. To jo. Tak jo, postupně budete rozhrazeni, jo? Takže vy pojďte do trojky. No, máš dobře to, ne? Tak, vy čtyřky, výborně. Tak, vy pojďte do pětky. Šéfe? No? Já tady jsem celá delší dobu. No. A co mám kolik asi dělat? Já nevím, skončím tady nic sem pořádně. Ne. No tak kolega vám tady po mé pravici vyhledá. Co tady jste? Kolego, uděláte to prosím. Ano. Děkuju. A pan Šelby? No. Komu mám dát ty zadržené věci? Volitele jak chceš, jo? No, cože byl? To netuším, to nic to říct. Detektivům nebo? Mugshot tam je nový. Jo, kde je ten suspect? Dvojka. Tak, výborně, pane. Slyšíte mě, pane Hernandez? Ano. No takhle, to narušení parametrů vám tam nebudu dávat, máte tam tady vehicle code 5200, jízda bez SPZ, nadále vehicle code 2800, neuposlechnutí výzve. Souhlasíte? S pokutou 10 000 či nikoliv? Ano. Výborně. Tak, vypíšte tomu pokutu, trénink, nebo deputy? Kolik? 10 000. Pane Shelby, možná je popřevážíme zas na jednou. Jo, pak, počkejte, ne? A ještě to, ještě máte zabaven DL do 4. Jo, 2 dny. Na obě se zabavuje rovnou. Chceme hodit na veřejně prospěšný nebo... Ne, nemusíme. Co, kde je ta LSP jednotka, která na mě mluvila? No, co jste potřeboval, kolego? Ne, jenom, že bych je převedl všechny na jedno, ale první se píšeme všechny a pak se převedl. Já už budu muset jít 10-7, kolego. No, právě já taky. Nevím, tak zkuste zavolat ještě někoho. Tak já vám vrátím ty věci. Já vám je dám sem, jo, tak se je vemte. Tak jo, to je všechno. Ještě, no. Já jsem byl jednou to zadržen za ujíždění. Má nějaký rádio brán, které zaregistrál. No. Byl jsem v CPZ 7 dní, oni mi vzali věci nějaký od vás, z LSSD. A potom mě propustil někdo a věci mi stále nebyly navráceny a řekl, že mi napíše e-mail. Tak takhle, deputy, mrkněte prosím vás na... No, bylo takhle, víte, kde to bylo? 3 dny zpátky, co mě propustili. Deputy, mrkněte na evidenční číslo případů. Měl jsem i CPZ report. V jaký jste byl CPZ? Ta hnedka, jak se tam vyjde, tak to napravo, jak tam není ani spoluvězení. No, okay. No takhle, kolego, zkuste se mrknout na evidenční číslo a já se tam mrknu a když tak mu to vytáhnu. Co je na CPZ report? A nebo se podívejte na CPZ report. Zatím vydržte. OK, tohle to je všechno pro dnešní video. Jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Každopádně budu rád za každý like, odběr, zvoneček a popřípadě i ten komentář. Určitě nezapomeňte zčeknout popisek videa, kde máte moje ostatní sociální sítě. Tak jo, mějte se krásně. Čauko!